Saturnin je humoristický román Zdeňka Jirotky. Prozaický jazyk a existující děj značí, že se jedná o prózu a epiku. Román je pak nejdelší ze všech prozaických forem. Dílo bylo vydáno roku 1942 jako autorova prvotina a spadá do české literatury za německé okupace. Hlavní postavou je Saturnin, sluha s nepředvídatelným chováním a odvážným smyslem pro humor. Je pracovitý, inteligentní, talentovaný a nesmírně vynalézavý. Důležitou postavou je také vypravěč Jiří, mladý úředník z Prahy a Saturninův pán. Je to poněkud nudný gentleman, který se před ostatními vždy snaží vypadat solidně. Svým sluhou Saturninem se nechá prakticky zcela ovládat. Během příběhu se zamiluje do slečny Barbory. Dědeček je starý, vrtošivý, ale také velmi zkušený a bohatý muž. S ostatními si komicky pohrává díky jejich nezměrné touze po jeho rozsáhlém dědictví. Teta Kateřina je asi nejkomičtější postavou díla. Jediné, po čem touží, je dědečkův majetek a je mu kvůli tomu schopná splnit úplně cokoliv. Je to nenasytná, vypočítavá a falešná vdova, která se umí dokonale přetvářet. Strýc František je chemik a bývalý manžel tety Kateřiny, který je už po smrti. Milouš je pro změnu syn tety Kateřiny. Je to typický měšťák, nešikovný, ale snažící se ze všech sil působit sebejistě, což většinou končí komicky. Je dalším, kdo se zamiluje do slečny Barbory. Barbora Terebová je krásná a elegantní mladá slečna, která ráda hraje tenis. Poslední významnější postavou je doktor Vlach, vzdělaný, moudrý a přemýšlivý starší muž, který hovoří vznešeným jazykem a má zvláštní, trochu tvrdší smysl pro humor. Místem děje je Praha a její venkovské okolí. Čas je neupřesněný, zřejmě se však jedná o první polovinu 20. století. Vypravěč, poklidným životem žijící pražský úředník Jiří, si jednoho dne najme sluhu jménem Saturnin. Ten záhy obrátí jeho život na ruby. Ku příkladu začne šířit historky ze zcela vymyšlených dobrodružných výprav svého pána na safari. Když se jednou vrátí domů, zjistí, že ho Saturnin mezitím přestěhoval do houseboatu. I přesto ale zůstává pasivní a se situací se smiřuje.